Aloha, tanky si vítám vás u svého dalšího videa z hry World of Tanks. Dneska to bude s oni alias pozemní mat. Proč? Protože je to největší tank ve hře, co se týče objemu, i když nemá nejsilnější pancíř, ani nemá největší zbraň. Ale teď mám se vyzbrojen zbraní, která má také pěkně velkou velikost, a to je 149,1 mm, což je, platí pro všechny typy střeliva. Je to houfnička, já to zrychlím. A tady bude ukázaný, jak hrát s houfnicí na tomto stroji. I když doporučuji tam dát to topové dělo 105. Je to zpomalím, nic jenom nepotřebujeme ztratit. Jak to? Jak dám za 100... Počka, kolik? 182. Je strojice, ona mě synkne. Synknul mě, protože měl 25, což mi prozradili mody, co mám. Já zase měl ve verzi 9.15.1. Byly dva replay, druhý z 9.15.2. Ta 9.15.1, tohle je verze 9.15. Tak tady se snaží kryt flaky weak spot, ale třeba zlatí do kopuky, takže něco pro 400 jsem mu dal. Ečka potřebuju trefit co nejslabší místo pancíře a pak dají co největší damage. Proto jsem do boku dal za málo, že to jsem trefil přesný pancíř. Tak krásně huml, doufám, že měl zaplou misi. Zabít plus plešnout jedno. Tak. 316, krása do superšteka. To zrychlím. To komentu po čtvrtý, tak když to mě cinkl do pásu, nabíjí APCRka. Tomu nedivím. Tak teďko mě oho trefilo dost pancíře, který má 185 mm hečkem, takže je to dal malou, navíc pod úhlem. Když se počkal a trefil to semka, tak by mi dal větší damage. Takže teď se dostávám k pancíři. Tady všude je 185 mm, takže to je velmi silné. Tady je vyše všude 200 mm, ok 75 mm, což je slabá mina, ale záda mají 150 mm. Takže, tak si říkám, jo, to dám na ránu tohle. Ale houby, přesilný pancíř, takže nechám 15 HPček. Vidím, že FCM krásně vyjíždí, takže odlákám, že pojedu. Vysílá se otáčet a FCM ho krásně popravuje. Oho, zabíjí rudu. Tak a kam ho trefit? Protože u oni, oho, je to ještě horší. Tady je 200 mm, 200 mm, 105, 105. 105 je tady tahle dolní lištička. A tady je nějakých 200 zase. Něco přes 200 mm na věži. Takže kam ho trefit? No, jsem říkal, že hečko potřebuje co nejmenší pancíř zasáhnout. Se ho nezasáhnu, ale nejslabší místo je teďko pro mě podlaha, ta má 30 mm, takže že zaměřuju pod vanu a dávám za 300. Bohužel, teďko by měl být na ránu od 34, která mi chce pomoct. Bohužel, dává mi. Tak teďko ramem, proto mi oho dalo ještě. Ramem první, nic jemu, teď u mě jo, ale teďko jsme si vzali oba. No zabil. Ve 304 ještě před HD modelem, kde ji brutálně zvětšili. Tak tady zajistili jsem tam dopadinu, hitem mi dá 34 stovka. A na hečkem dingne. Už to tady nestíhám. Tak 34 vyjíždí. Já mám za 300, protože tam střílela pas. A protože má 250 pen, tak se neptá a nám je toto věže. A to zrychlím, tady se budeme teďko ruce do sebe. 34. Ještě si mě nezabil. Byl to, je to vynikající hra. Tak, při zastavení vidí, že odjíždí, tak ho udělám. A to je v tomhle replayu všechno, tady jsem pro jistotu, kdyby Artinka chtěla. Takže tohle byl vlastně první replay na mapě Charkov, kde tomuto ostroji celkem to vyhovuje přeci jenom. Dneska mapa je pro těžký tanky jako dělá, pokud to oni jsou fanatíci třeba, že? A myslím si, že se můžeme jít kouknout na výsledky této bitvy. Druhá třída, ocelová házejť, kamikadze, proč ne? Druhá jiný nejlepší na damage 2200 po 34C.
Ale první na XP, a to je hlavní, jsem střílel osmiček, to mi dalo víc XP. Protože jsem neasistoval damage. Jestli by se si nacinkal, 8-6 plus 2 explozivním, jsem dal, což je krása, 12334 do plusu, znamená se 2114 expů, krása, a můžeme se jít kouknout na druhý replay z verzi 9.15.1. Takže jdeme na něj. Druhý replay je už se 105. Víte, že potřebuji 15 heček, protože mám, když to má 100 kusů munice, tak co s tím všem dělat? To zrychlím, původně, že pojedu na most, ale cestor. Jak jsem minule mluvil o tom výborném pancíři, tak tady není tank, který by mě APčkem zepředu probil. Přece jenom, když se na to koukneme, tak je to trošku naúhlovaný, tak si se pokus trefit ojíčko za jízdy nevyšel. Tak je to naúhlovaný, když si stoupnu takto, tak mě neprobije ISO, má největší šanci. Tak. Tady krobe mi má neskačila korbu. Tak já přijíždím na místo boje. Jinak dělám TT těžké tanky 12, na cinka 3x víc HPček než mám. Plus 2700. Tady mi dal za 250 s ovíčkem. Tak mu to vrátím za 350. Teďko je pro mě nejdůležitější zabít ovíčko. Protože jak má tu houfnici, tak může dát největší damage. Prachný 341, průměr téhle zbraně je 320. Tak, K85 ne, ISO. 127, další krásný na damage. A mi přála. A jak si říkám, vyjedu na ně a budu se cinkat. Můžu taky prohrát, všiml si, že to je jedna heavy má v zádech, tak zajízdy tam K85 si. 326, proti sval, bohužel ISO probilo a ojíčko mi dalo a teďko hodně štěstí, že to prošlo těsně vedle děla. Jsem zali to dodělat. Challenger zemřel, což je dobře, přece má vysokou peny, tak krásný donk od ISA, tak profesionálně ho detreknu, by mu to nebylo líto. Teď jde o to naštvat ty tanky, aby to mi střílel o 106, schválně nezabijím, jenom nechávám, aby mě dingali. Přece jenom jde mi o to nadzinkat. Když vědu blbě, já dostanu odlomenky. A to trošku zabolelo. Jestli se jde schovat. A přece jsem neviděl, kolik má T25 lomeno 2 pene, tak jsem mu radši jednu poslal. Měl na 170 mm penetraci. A to jsem nechtěl riskovat. Jestli je schovaný. A mě detrekujou a furt mi nedávají damage. ISO vypneme před cenou. Mohl by nám dát damage a to už by jsem nemusel další ráno přežít. To je odvážný výzvím. A bohužel cinkám KV85. A je, díky tomu ještě jednou dingne. Pojď ještě jednou. Ale cinkneš ještě jednou? Ne. Což se ukáže za artilérie nechala mi 7,2 HP. Už se ukázalo, že ten poslední cink, když jsem cinkl já v tu KV85, je to mi zajistilo, že to mi si dám. Tady už nic nebude, válečníka nezískám. Takže tady jste viděli odolnost, ale jakou? Pojďme se na výsledky. První třída, ocelovka, chladnokrví, no si myslíte, proč ne? Pro karáže, vidíte 5 nepřátel na hitu, vám 5 ničím. Primárka i sekundárka hotový, super, jsem šťastný. Největší damage za hry překvapivě 2878, pak krásně tady těhle. Metka od nich jak panzer a to je všechno. Teď je tady trošku tenhle, je spíš mě dingali. Padla 14-11, ale teď to hlavní 37 zásahů, 5 prošlo, 32 bez poškody. Dělá celkem 4-6-5-0 damage děleno. 550, což jsou HPčka tohoto tanku, přesně trojnásobek. Tady je zafungovalo štěstíčko, ne to 1,86 krát. Vidíte, že jsem dostal peníze, že jsem měl prémiový účet za nějakou akci. Já myslím, že jsem splnil prostě nějakou misi osobní, co se dával premiák. Tak osobní zálohy a
a bojové platby, takže krásných 88 000 do plusu a policejní oprav a munice stále 72 do plusu. Krásné XP s prémkem. Takže já vám děkuji moc za sledování. Pokud se video líbilo, zanechte mi palec nahoru. Pokud můžete mi napsat komentář, pokud jste nový a moje videa se vám líbí, zanechte mi prosím i odběr. A pokud se díváte díl a líbí se vám moje videa, tak a už odběr máte, tak mě prosím sdílejte vašim přátelům klidně. Tak v popisku naleznete facebookové stránky, módy, mailovou adresu, kam posílat vám i povedené replay, které jsou nahrané na TankZG, teda, co na TankZG, no na to budete mít odkaz taky, ale na www.votreplay.com či u QuickyBabo. Někdy se budou líbit, tak ho klidně tady na YouTube zveřejním. To je ode mě ale pro dnešek vše, já vám ještě jednou moc děkuji za sledování a u dalšího videa asi někdy. Aloha! Next song, we were just holding hands. They called themselves the Hornstown Band.